Ahoj, tady Pepa Stepa a vítám vás u dalšího videa. Natočil bych Need for Speed, ale protože tady máme tot speky, které tady už moc dlouho nebudou, tak si dnes dáme pack opening. Mám tady nějaké balíčky, jsem udělal 3 random lehký SBCčka, aby jsme si pak mohli otevřít ještě kromě tohoto speku ještě jeden special pack Lovren. A já hlavně potřebuju hráče z té Rush 2018, abych mohl dělat ty SBCčka, co teďka vyšly. A zatím mi moc nepadla. Tohle jsou špatný packy samozřejmě. Gold pack další. Zase bez boardu, ale zvláštní vzácný hráč, nějaký Manuel. Škoda, že to není Manuel Neuer. Hele, konečně board. Balotý. Ale zase tu není hráč toho mistrovství světa. Zatím jeden duplikát, tož není moc dobrý. Travin, nebo Tauvin. Zapata tam byl a teď už by mohli ty hráči padat z toho mistrovství světa. Laporte. Jo, máme tu Zabaletyho, výborně. Tam je i challenge, kde jsou Argentínci, takže ten se nám hodí Zabaletý. Další normální board. Mustafi. Dembele a Giroud a žádný duplikát mistrovství světa. Farauman. Zase Dembele a Giroud, ale zase ne duplikát. No, konečně. Thomas Müller, výborně. To je pěkná karta. Až na to, že Německo tam není. Teda myslím, možná tam je. Se ještě podívám. Marquinhos. Výborně Witsel a Lopez. Nevím, jestli mi tu ty úplně... Ne, co jsou tady. Jsou tam Brazilci, Švédi. Jo, kecám, jsou tady Němci. Tak si mi hodíte, Miller, jsou tady Němci. Počkej, jak je to? Live? Finál? Potřebujeme 5 Němců a 5 Angličanů a 6 těch hráčů z World Cupu. Takže já tam prakticky můžu dát i jednoho Španěla, kdybych měl z World Cupu. Ale bude to chvíli trvat, než to sbírám, snad to SBCčko ne. Ter Stegen. Forster, výborně. Ten si má malé hodnocení, ale on chytá ve skutečnosti fakt dobře. Výborně. Další. William. Front. A proč mi padají ty Portugalci, ty tam nejsou, ty nechci. No, big board, výborně. Ale Němec. Mohl být Ezil. Jo, je to Ezil. No, Ezil. Ještě bychom ho potřebovali po druhý a bylo by to super. Drmič Lukas, Brazilec, se nám bude hodit. Další pack. Normální board. Morata. Není tu hráč mistrovství světa, nevadí. Zase normální board. To prostě furt padají ty z mistrovství světa. Pak přestanou padat a začnou padat normální. Tady zase není Era, Nany. Ach jo. Onzí. Lebiera. Nevím, jestli tam je Španělsko, tak nevím, jestli mi k něčemu je. No, ale další big board, výborně. Že to byl po druhý Ezil. Kdybych naštvaný, ale teďka vím, to nevadí. Španěl. To je De Gea, výborně. David De Gea, teda doufám. Jo, De Gea 91, výborně. Ještě tady máme toho Máriu. Zase Portugalec. Tady s těma Portugalcema už bodnout. Nechci je. Jako Ronalda chci, jo. Portugalců beru Ronalda, ale ty ostatní se strčí někam. Další pack.
Brazilský hráč mistrovství světa, Argentínec, a je to Paulo Dybala, tady máme Carrasco a Písček. Ten Dybala, kdyby nám, to není ani Big Board, takže by nám mohl padnout i po druhý. Že by Ezil by nám padnul, tak ne, zase Němec. Tam nebylo to New, tak se možná i radu, že to je Ezil. Kroos, já jsem blbec. Jsem zapomněl, že tam je Kroos. Hele, ten by se taky hodil, no. A co tady máme? Portugalec! Mě ty Portugalci tak štvou, tak. Nejdřív si... No to nejlepší nakonec. Začneme tady. Pejšopekama 2. Výborně. Že nám konečně padl Suarez. Řebenu. Ne. Nějaký Francouz. Pogba. Paul Pogba. To není defenzivní záložník, to má jenom takovou kartu. Dybala, škoda, že. To byl i Dybala, jo, to je dobrý. Má Big Board, myslím. Hráč mistrovství světa, to je nějaký beast. Brazílie. Pojď, levý křídlo. Levý křídlo. Jo! To bude Neymar. To nic jiného být nemůže. Neymar. Já jsem trochu penál. Ale yes, Neymar. Fernandinho, Boateng, Paulinho 87 rating, stejně jako Boateng, tam ani nejde, myslím. Dělají si ze mě srandu. Paulinho jako OK, zlepšil se teďka, ale kdyby mu dal 85, OK, ale tolik. Ještě tady nám Pat Fernandinho ve formě super, úplně super pack. Co jí chcete z jednoho packu. Jsem rád, že máme Nejmiska. To tak začneme tímto packem. Pak ještě máme ten jeden special pack. Team of the season, ale není to Big Board, to bude nějaký shit. No, nějaký bullshit. Vypadá Alexandrini. Patný bullshit. No, zkusíme ještě jeden Team of the season, že bych tady udělal nějaký ty shit XBCčka. Ještě nějaký z Premier League. Už jsem docela vybral. Okay. Tak zkusím tady. Jaký blbý SBCčko. Jakýho tým by to mohl mít. La Liga. Ne. La Liga a já jsem shit, pane bože. Ježiš, to je tu ten tým. Aha. Výborně, máme golmana Rulí. Máme stopery, ještě jedno dozá. Kdyby jsme neměli beka nějakýho. Se nestane, my máme beky, to je super. Hop, hop. Hop, jsou Vela. No super. No, úžasně poskládali. Nevím tohle, co vypadá jako debil. Já z toho dostaneme úžasných 10 000 a 2 pokedy. Z čeho je? Naší special pack a potřebujeme 2000. Já zkusím SBCčko a kdyby něco, tak nějaký hráček Vixelnem. Lopez. Stoperu. Tam máme. Zdraví máme 2, to je docela dobrý. Proč jim chybí facey? Chápu. Nejvracet, tak si máme 3. A my to SBC neuděláme. Chybí nám jeden hráč. Jeden hráč? Tak asi budeme něco muset quickselnout. No Bilbao, to bude mít Atletico Bilbao. Laporta, Ingo Martínez.
No super. Kým to hodíme a můžeme otevřít další Team of the Season plus jeden special pack, tak jdeme na to. Aspoň, že je to big board. Je to normální hráč, tak ňu. Messi. Ne, Dybala, nie. No. Sané! Co to je? Team nomination? No, je to jedno. Teď jdeme na Team of the Season pack. A teďka chceme nějakýho. Já zavřu oči, já vím, že to nevidíte, ale mám zavřený oči. Jo, tam big board. Otevřel se mám podívat, nebo mít zavřený oči. Nic nevidím. Ne, co mi tam skočilo. To není Team of the Season. To je Hummels. Teďka se mi neuloží. Teďka se omlouvám a musím si koupit tady 5000. No, mě okradli o 5000 Hummels. Carvajal som. Ne, jak je Team of the Season. A já si chtěl Team of the Season. No, nevadí. Že jsme tohle Quickselny za přes 6,5 milionu bychom měli, ale měli bychom navždy po SBCčkách. Tak si ještě dáme kapitána, abyste viděli nějaký dobrý, nic moc, Agu. Ještě by nám se mohl dát Messi. A to je ten špatný Messi, ale to je jedno. Takže to už dnešního videa bude všechno, protože bylo dost dlouhý. Já bych řekl, že se docela povedlo, protože jsme tam měli Neymara. Jo a teďka mám, myslím, 15 odběratelů a když budu mít 20, tak pro vás natočím speciál. Takže dávejte odběr, případně like a zdraví Pepa Stepa a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.